Zdravím vás z verandy této chaty, která se nachází v Moravanech. Pokud hledáte klidné a tiché místo pro rekreaci, koukejte se dál na video, protože tohle je přímo pro vás. Pokud se vám tato chatka líbí a chtěli byste zde trávit volný čas, zavolejte mi. Rád se tady s váma potkám a ukážu vám ji. Tak zatím na viděnou.